Zápas jsme nezačali moc dobře. Hráli jsme v rozestavení 3-4-3, což trošinku nám nešlo v rozebírání hráčů a po jedné nedodělané akci jsme dostali rychlý gól, což nám trošku ovlivnilo tu hru, kterou jsme chtěli hrát. Chtěli jsme hrát aktivně, chtěli jsme hrát napadat soupeře, ale nedařilo se nám dostávat pod tlak ty hráče, kteří měli míč na noze a ti dokázali k nám krásně provlíkat míče mezi záložní a obranou řadu a dělali nám s tím potom problémy. Takže navíc se mi nelíbila vůbec práce té obrané čtyřky nebo té pětky plus potom jsme to změnili na čtyřku, kde nenabírali náběhy Kuchty, nenabírali náběhy těch středních záložníků a v tom nám v prvním poločase dělali velké problémy, dostali se tam Sparta do několika nebezpečných situací. V tom druhém poločase se to malinko zlepšilo, už jsme opravdu si to zavírali ty nebezpečné zóny a osmělovali jsme se víc a víc, jenom bohužel nedokázali jsme takové ty nadějné akce, nadějné situace dořešit do nějaké vážnější šance, až když vezmu potom teda v tom závěru, kdy tam měli oba Drame dvě velmi nebezpečné situace a dvě nebezpečné šance, kdy mohl aspoň ten výsledek trošinku skorigovat, takže za mě kluci určitě odevzdali maximum v tom zápase, ale máme opravdu hlavně v té obrané fázi v tom prvním poločase co zlepšovat. My jsme měli ten záměr, že vysuneme tu trojku, protože jsme věděli, že všichni tři stopeři Sparty jsou velmi, velmi konstruktivní a dokážou dávat výborné míče na ty svoje tři ofenzivní hráče nebo na ty svoje halbeky. Takže jsme to chtěli vysunout výš, aby jsme dostávali potlak, ale nám se to bohužel nedařilo a proto jsme měli potom ty problémy. Tak my jsme po 15 minutách jsme zjistili, že nám to ta trojka nestíhá plnit a stejně ty stopery nedostáváme do pressingu a do tlaku, tak jsme to změnili na tu čtyřku a neříkám, že to zlepšilo, bylo to lepší. Hlavně pravá strana byla, si myslím, že u naše daleko víc zavřená, ta levá, tam ta komunikace mezi záložníkem a obráncem moc nefungovala a proto z té strany tam bylo víc nebezpečných situací. Říkám, je to komunikace, ale říkám, tam bylo spousty jednoduchých věcí, které my jsme v té obrané fázi špatně řešili, špatně nabírali hráče a když neděláte jednoduché věci správně, tak potom z toho pramení ty góly, které Sparta dala. Ten druhý gól, prakticky situace, na kterou jsme se upozorňovali, že všichni spartianští hráči ofenzivní postřelé dobíhají do malého vápna brankáři a chtěli jsme tam i dřív. Nesplnil to jeden hráč a proto jsme dostali na 2-0. Tím ten zápas samozřejmě se těžko otáčí na Spartě za stavu 2-0 v poločase. I když jsme chtěli s tím něco udělat, dali jsme tam i ofenzivní hráče, nehráli jsme na výsledek na 0-2, ale říkám, chybělo nám potom trošinku víc kvality, trošinku víc drzosti a možná i přesnosti v tom zakončení. Jsou to špičkové týmy, Sparta, Slavie jsou top u nás a musíte podat maximální výkon na hranici sebeobětování, na hranici svých možností a když to podáte, tak dokážete v některém zápase s nima bodovat, dokážete je třeba i porazit, ale to se musí sejít všechno a dneska se to nesešlo. Dneska jsme prostě byli horším týmem, udělali jsme chyby, hlavně v té defenzivě, do té ofenzivy, i když jsme se dostávali do nějakých situací i v prvním poločase, tak jsme nedotahovali a to potom je, ten vývoj potom je v tom zápase takový, jaký byl, jo, že Sparta se cítila pořád silná, protože vedla 2-0, měla tam dost komfortní náskok a ze Slavii to bude stejné. Jo, pokud budeme dělat chyby v obrané fázi, pokud Slavii povolíme, aby se tam dostávala do těch situací nebezpečných, jednoduchých nebezpečných, tak pak budeme mít problém a ten zápas zase nezvládneme. Takže my na tom budeme celý týden pracovat a budeme si vysvětlovat, všechno si to zanalyzujeme, ukážeme klukům, kde to bylo dobrý, kde to bylo špatný a já věřím, že ten další zápas proti prakticky stejnému rozestavení, jak měla Sparta, budeme lepší. Pablo asi zřejmě do konce sezóny nebude, ale uvidíme, je tam samozřejmě svalové zranění, které se nepotvrdila trhlina, ale nevím, jestli Pablo do konce sezóny ještě nastoupí. Jo, tak na Spartě je skvělá atmosféra.
se jsme jim trošinku ty oslavy zpříjemnili, což mě mrzí. Ale jo, tak jako po tak před takovým publikem na takovém stadionu proti top týmu, vždycky je to pro toho, pro ten manšaft celý, je to velmi příjemné, jo, a já, pro mě to bylo taky prostě před takovým publikem a před takovými fanouškama se hraje vždycky dobře, takže my jsme si to neužili, ale hrálo se, myslím, že i klukům se muselo před jakou atmosférou hrát velmi dobře. S nimi nemluvil dlouho, protože měl jsem nějaké povinnosti, takže jsem se přišel, až když kluci už tam byli v kabině, nebylo jich tam tolik, ale já to vždycky beru, i po tom vyhraném, to prohraném zápase, to beru i z dobré, i z té špatné stránky. Vždycky v tom zápase najdete něco, co se vám líbí, co bylo dobré, něco, co prostě není správně provedené nebo správně vyřešené, takže říkám, my si to zanalyzujeme během pondělka, úterka, ukážeme si tam prostě, kde byly chyby, a ty chyby tam byly, jako to si řekneme, v tom prvním poločase ta obranná fáze nebyla moc dobrá, takže na tom budeme, říkám, budeme na tom, musíme si to ukázat a budeme na tom pracovat v tom příštím týdnu.